Na Hasičovová zdraví Pepa Nitra, tentokrát z Ostřední hasičské školy Združeně hasičů Čech, Moravy a Slezska v Bělých Poličanech. Sedím zde s docentem Kvarčákem, nazdár miloší, Nazdár my už jsme totiž dobře staří známí, už jsme spolu prožili nějaké ty kurzy, prožili jsme různé akce hasičské, takže se velice dobře známe, ale dneska jsme tu proto, protože začíná další běh kurzu, už po druhé se setkávají kurzy z té Univerzity dobrovolného hasiče, říkám to správně? Ano, v letošním roce začal nový ročník Univerzity dobrovolného hasiče, které Toto vzdělávání probíhá v Jánských koupelích, v Přibyslavi a v Bylých Poličanech. Takže tady v Bylých Poličanech už se ale setkává po Už to běží na všech třech místech? V tomto roce začal první blok přednášek zaměřených na teorie hoření. Ta proběhla nejdříve v Poličanech, pak v Přibyslavi a v Jánských koupelích proběhne v květnu. Nyní se setkáváme v Poličanech v pokračování se zaměřením na požární represi. Já chci připomenout, že je první dubnový víkend a jsme tady a já jsem hrozně zvědavý, co taková univerzita dobrovolného hasiče všechno obsahuje a na jak dlouho je nastavena. Univerzita dobrovolného hasiče je, se plánuje na tři roky. V průběhu roku jsou čtyři soustředění, a to víkendová, kdy Studenti z řád dobrovolných hasičů se scházejí v těch školicích střediscích v pátek odpoledne. Probíhá výuka v pátek večer, celou sobotu a pak neděli dopoledne. To znamená, že je hodně nabitý program. Kolik toho kurzu se účastní na jednom místě tak lidí? Je to nastaveno na cirka 100 lidí ve všech třech střediscích v současné době. Podle těch počtu zájemců je to něco přes 100. To znamená, že univerzitou už prošlo teda tisíce lidí, dá se říct, když to trošku, to bez nadsázky tisíce lidí. Jak dlouho, kolik let už trvá tato univerzita? Ono v podstatě to začalo jako univerzita třetího věku, kdy to bylo směřováno zejména pro ty seniory, ty starší ročníky, především z řád funkcionářů, ale protože zájem byl z mladších ročníků a velmi mladých ročníků, to znamená, že tam byli dobrovolní hasiči studenti, kteří měli něco přes 20 let, tak se studium přejmenovalo na Univerzitu dobrovolné hasiče. A protože ten zájem byl obrovský a studenti za mnou chodili, zda mohou opakovat ročník, nebo zda připravím další ročník tak z toho nakonec vešlo tři leté studium. Já vím, že Univerzita dobrovolného hasiče je v systému vzdělávání Združení hasičů Čech, Maravy a Slezska, ale kdo to zastřešuje? V současné době Univerzita třetího věku neběží, je to Univerzita dobrovolného hasiče. Zastřešuje to v podstatě, dříve to byla ta komise pro vzdělávání. V současné době střediskem je asi Škola vianských koupelí, teda pan inženýr Karger spolu se mnou, s, s panem Dudkem a s dalšími, kteří koncipují nebo mají vliv na to, co se tam bude učit. Já vím, že ty si lety vyučující na univerzitě na, Ban, na univerzitě Ostrava na banské vysoké škole v Ostravě a ta banská taky nějak pomáhá tady tomuto studiu. V podstatě asi to je koncipováno, to studium, z takových, řekl bych, tří bloků. Je to asická odbornost, když to tak nazveme, pak je to vzdělávání jako v oblasti managementu, a pak z oblasti združení jako takového. A v podstatě každý garantuje, nebo každou tu odbornost garantuje určitý, určitá skupina lidí. Takže tu odbornost hasickou, to zastřešuje Vysoká škola Báňská, stejně tak ten management, tam se ještě využívají pedagogové z Ostravské univerzity mimo Vysokou školu Báňskou a tu problematiku združení si řeší jednotlivé odborné pracovní skupiny. A otázka taková na závěr, kdo všechno se může přihlásit na tuto univerzitu a jak? Přihlásit se může každý, kdo má zájem studovat, dojíždět do těch školicích středisek a vyslechnout ty přednášky se zájmem. Mě letošním roce, po tom covidu, kdy bylo spoustu problémů, překvapil obrovský zájem a obě studijní skupiny, jak v Bělých Poličanech, tak v Přibyslavi, se skládá z dobrovolných hasičů, kteří projevili eminentní zájem a jsem skutečně překvapen jejich zájmem, jejich družností, protože za ty tři dny je člověk pozná nejenom, když sedí přede mnou v lavicích, ale taky večer, když si předáváme praktické zkušenosti. A je ten zájem teritoriální nebo celorepublikový? Tady asi to by musel zhodnotit někdo jiný, kdo má podrobnější informace, ale byla snaha ještě vytvořit jedno středisko, tak abychom pokryli území České republiky, protože Vzdělávání je taky limitováno časem dojezdu a financema, které zatím stojí. Jánské koupele, tam se soustředí lidí především ze Severní a Jižní Moravy. Přibyslav, to je Vysočina a to okolí. A samozřejmě v Poličanech to jsou východní, severní Čechy a tak dále. A chybí nám ten plzeňský a jeho český kraj, takže byla snaha vytvořit i středisko tam, aby Lidi z okolí toho střediska měli blíž k tomu studiu. Já bych popřál, aby se to vydařilo, aby ten zájem neutuchal a aby to vzdělávání dobrovolného hasiče pokračovalo i nadále. Já bych ještě řekl jednu informaci. Jednak v rámci združení, Univerzita dobrovolného hasiče je to nejvyšší vzdělávání, které dobrovolní hasiči mohou získat v rámci združení a současně protože to studium z velké části je srovnatelné s požadavky pro odborně způsobé osoby, tak je nabízeno těm studentům, kteří dochází na studium. Zdá se nechtějí učit ještě nad rámec univerzity a pak podstoupit zkoušku na odborně způsobu osobu, to znamená v rámci kompetenci vyšší odborné školy, Požární ochrany ministerstva vnitra ve Fritku místku. To už proběhlo v podstatě u předcházejícího běhu Univerzity 3. Univerzity dobrovolného hasiče. Těm zkouškám se podrobilo asi 15 zájemců, i když ten úspěch nebyl velký, ale je o to pořád zájem a někteří, kteří v loňském roce neuspěli, tak mají zájem ty zkoušky znovu absolvovat. Takže Miloši, já doufám, že buď v Bilych, tady v Bílých Poličanech, nebo v přibyslaví nebo v Janských Koupelích se opět uvidíme a budeme mít dobrý dojem z toho oba dva. Nejenom při studii, ale na všech větších akcích hasičů, protože já se rád takových akcí zúčastňuju a samozřejmě, když tam dojdu, tak mezi dobrovolnými hasičem mám velké množství kamarádů známých rád je vidím. To já moc dobře vím, takže asi naschle v Litoměřicích. Naschle.